Já vás zdravím, milé dámy, vítejte u dnešního videa. I pánové, pokud se díváte a pečujete o sebe, dneska mě to nedalo, abych neřekla své zkušenosti, byť malé, s retinolem, ale přesto mě téma anti-agingu zajímá, tak a jako hlavní beru anti-aging ten vnitřní. Takže pro mě beauty koktejl s kolagenem na okysličení buněk je, řekla bych to, nejzákladnější. A když jsem asi před rokem vlastně přišla, že je nějaký tady retinol, říkám, no dobrý, ale nemůžeš s tím na slunce, děvče. Co s tím uděláš? Tak jsem si našla jinou variantu a rada nakupuju na e-shopu Ekoza a tam jsem objevila bakuchiol. Asi se to čte bakuchiol. A to malinkatý koncentrát, který se ředí nějakých půl až jedno procento. A tady tohle jsou nějaký 3 mililitry, 3 až 5. Jo, tak jenom jako přírodní forma. Dneska už se ten bakuchiol přidává jakoby do víc věcí, protože asi ten retinol není úplně jako jednoduchá složka do těch přípravků. A slyšela jsem dokonce, že některé výrobky se budou stahovat z toho důvodu, že to asi neodpovídá nějakým normám. Normám nerozumím, k tomu se já nebudu vyjadřovat, ale tady mám malinkatý pytlíček a z toho si udělám prostě takový jako balení s dalším olejem, protože ráda používám třeba mandlový olej s esenciálními oleji, když to míchám, tak používám kaprilis, anebo teďka mám ten staronově objevený ten ricinový, takže já si udělám prostě takhle naředěný retinol a mám to na masáž obličeje, anebo si to přidávám do přírodního tělového mléka. A to teda má taky úplně jiný grády. Jakoby to pěkně jako zahustí. Takže to je takový skvělý. Já jsem v minulém videu říkala tady o ty své zkušenosti. Opravdu ten efekt je to takový jako příjemný na ty oči. I ten vzorek, co jsem si použila na den. Ale prostě to, co jsem tak jakoby poslouchala, že prostě to není asi až tak na každodenní používání, tak já jsem to chtěla vyzkoušet, když mě to tak jakoby přišlo, že si říkám, že všechny věci mají prostě nějaký smysl, tak proč ne? To, že o retinolu jsou jako velký jako diskuze a pochyby, jestli používat, nepoužívat, ono je to stejně tak jako jestli se nechat napíchat, nenechat napíchat, protože když si tady necháte vpíchnout ty nítě, tak ono to něco s tou tváří udělá. Já vím, že když jsou takový ty produkce, pánové, když se oblíkají za ženy, si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, tak oni prostě taky si tady píchnou ty špendlíky a ta pleť prostě má úplně jinou pevnost. No, řekla bych, že to je o takový soustavný péči, která mě teda baví. Mě baví pečovat o sebe, ale i třeba podporovat druhy, nebo pečovat o druhy, nebo jim jako pomáhat, nebo ukazovat tu cestu. A z toho důvodu prostě dělám i tyhle videa. Tak budu samozřejmě ráda za vaši zpětnou jako reakcí, nebo prostě dotazy, co vás zajímá, protože věřím, že každá z nás řeší hromadu věcí. A prostě ne všichni máme na to, abychom si kupovali opravdu jako značkový a hodně drahý produkty.
I třeba ty řetězce drogerii mají příznivý ceny, ale jo, tak tady tohle si udělám třeba úplně za jinou cenu, ale to je z toho důvodu, že mě to baví. Já jsem takový možná objevovatel, takže tyhle všechny věci si tak dělám. Ale prostě ta soustavná péče, ať už je to prostě péče tady o tu konturu a o to, tak prostě je to anti-aging a má to nějaký svůj smysl jenom pro svůj dobrý pocit. Jo, protože můžete používat, já mám tady, se natáhnu, tak peříčko, tak to zrovna ne, ale prostě tady ten modelovací kartáček a jako občas ho použiju, občas ne, ale furt mě přijdou tyhle ruce jako prostě úplně nejúžasnější nástroj, jak si udělat dobře. Takže já když shrnu to dnešní povídání, tak bych řekla, jestli ano nebo ne, je to prostě opravdu na každém, co používá. Možná bych třeba řekla spíš, že jsou kosmetické řady, které jsou prostě nabušeny tou chemií a prostě vy to používáte a je tam úžasný efekt, jenže to vysadíte a prostě ta pleť jako spadne dolů. Mám zkušenosti, kupovala jsem si různý značkový prostě krémy, Estée Lauder, Shiseido a já nevím co všechno. Všechno to mám vyzkoušený, tak bylo to úžasná doba, že jsem si to mohla dopřát, ale prostě za chvilku to bylo pryč, takže je vidět, že to vnitřní má daleko větší, trvalejší efekt a ta, když tam dáme tu lásku a tu vlastní péči, že to prostě úplně a jinak jako vyzařuje než drahý luxus se špatnou náladou. Tak možná třeba někoho raním teďka, že se takhle tvářím a dělám takový obličeje, ale prostě taková jsem já, takže buď se na mě budete dívat, nebo ne, je to samozřejmě na vás. A já mám teda radost z toho, ze všech lajků, takže pokud mě chcete podpořit, tak sdílejte, lajkujte a nebo pište. Tak se na vás budu těšit zas příště. Ahojky.